Dobrý podvečer, vážení přátelé. Hostem dnešního studia Beta Svobodného rádia je po delší době, a já se za to stydím, politolog, profesor Oskar Krejčí. Jsem rád, že na rozdíl od minulých pořadů tady sedí Oskar vedle mě, takže Oskare, vítej, dobrý večer a jsem rád, že tady sedíme vedle sebe. Dobrý večer, vážení přátelé, i ti druzí. Tak se vydáme poprvé zase po covidové době. Ano, po covidové době. Jseš politolog, zajímáš se geopolitikou, takže všichni víme, že ta válka na té Ukrajině je válka zástupná. Je to válka mezi Západem a Ruskem do posledního Ukrajince, jak se tady naučilo říkat. Mě by ale zajímalo, co je zatím ta geopolitická situace. Kdo rozehrává tu hru, jaký jsou tam pozice a jak se k tomu staví ostatní ty velmoce, které v podstatě hýbají světem? Takhle, řada věcí kolem té války zůstává nečitelná. My můžeme samozřejmě říct, že je to zástupná válka, protože vidíme, odkud jsou zbraně, vidíme, kdo připravoval převrat ve 14. roce v Kyjevě, vidíme, kdo vlastně posílá nejvíc peněz tomu ukrajinskému kyjevskému režimu. Takže z toho hlediska to čitelný je, ale když se podíváte na základní strategické dokumenty americké vlády, tak tam vidíte jasně, že je upřednostněná oblast Pacifiku. Oni dneska říkají Indo-Pacifický region, protože do toho chtějí zatáhnout i Indii, ale v podstatě jde, se rozjela hra o Pacifik. Kdybychom se dívali trošku dozadu, ještě do období Obamy, tak vidíme, že tam dochází k velmi zásadnímu zlomu ve strategickém uvažování a je to obsaženo i ve vládních dokumentech, kdy místo akcentu na takzvané asymetrické války, místo boje proti nestátním aktérům, jako jsou teroristické skupiny a podobně, najednou znova se vrací americké strategické myšlení ke konfliktu mezi státy. Byly vytipovány dva státy, které byly označeny jako revizionistické, to znamená, snaží se změnit uspořádání, v daném případě hegemonistické uspořádání na čele se Spojenými státy, a to Rusko a Čína. Ale i už tehdy bylo jasné, že tím hlavním protivníkem, kterýho si vytipoval Washington, není Rusko, ale Čína. Také ty dvě části doktrinální, které se týkají výstavby armády, říkají, že těžiště amerických ozbrojených sil nemá být nadále v Atlantiku, ale v Pacifiku. A také už se to děje, to přeskupování, logistika, výstavba základen a tak dále, ta se dneska týká především Pacifiku. Říkám to proto, že je pro mě nesrozumitelné, že v téhle době, kdy začali Američané vnímat Čínu jako největší problém, rozpoutají válku na Ukrajině, kterou podle všeho nemůžou vyhrát. Když nedokázali vyhrát v Afghánistánu, jak dokáží vyhrát na Ukrajině. Akorát můžou dosáhnout toho, že ten konflikt bude dlouhý, za předpokladu, že to samozřejmě ruské vedení se nerozhodne to odpískat. Ale to zatím nevypadá. Znova opakuju to podstatné, co jsem chtěl říct, že pro mě je nesrozumitelné, proč v době, kdy chtějí soustředit pozornost na Pacifik, rozjíždějí takovýto konflikt na Ukrajině a tlačí Rusko k Číně. No ano, Ron Paul, americký kongresmen, prohlásil, já jsem to četl, ten článek tady v překladu, za prvé, že Biden prohlásil, že v žádném případě nepovedou Spojené státy válku s Ruskem, NATO je, kvůli tomu je tady Evropa a NATO, ale že hlavním cílem je právě ta Indo-Pacifický oceán, region. A dokonce pan Biden nějaký v svým projevu řekl, jestli to byl on nebo nějaký jeho dvojník, to nevím, ale řekl, že v případě, že jsou Spojené státy rozhodnuty k otevřené válce s Čínou, v případě,
že Čína bude chtít obsadit Tchaj-wan. No to udělal v pondělí Biden v Japonsku, když byl na asijském turné, na otázku novinářky, myslím, to byla novinářka, jestli budou pomáhat Tchaj-wanu, když bude Tchaj-wan přepadený, tak ano, máme smlouvu. Dva dny na to, minulý týden, vystartovali čínské a ruské strategické bombardéry a spolu udělali inspekci v Japonském moři a ve východočínském moři, které omývá ze severu Tchaj-wan. Dosáhl přesně toho, co rozumný hráč na světové šachovnici dosáhnout nechce. To znamená, znova utvrdil to spojenectví Číny a Ruska. No takhle se ta ukrajinská válka nedá vyhrát. Jo. Pro mě je to nesrozumitelné, já se přiznám. To je moje další otázka. Víme o tom, že v minulosti byly mezi Čínou a tehdejším Sovětským svazem dost vážné rozkoly. Dokonce to vyústilo až ve válku na Usury. Ale v současné době bych řekl, že ten Západ, a teďka mám na mysli nejenom Evropskou unii, ale i Spojené státy a Kanadu a další, včetně Japonska, tak oni, a to je moje otázka pro tebe jako pro odborníka, oni tlačí přímo to Rusko do co nejužšího svazku s Čínou a do toho se k ním ještě začíná připojovat Indie. Já bych se chtěl zeptat teď, to už o tom hovořil, o tom, ale jak Indie? Indie v podstatě za nějaký pátek bude nejlidnější zemí světa a ona je sice země rozporu, ale přitom je to velmoc. Takhle, Indie je trošku jiná káva než Čína. Indie je vnitřně velice pestrá a nesjednocená, zatímco Čína je zase naopak vnitřně velmi dobře organizovaná. A když se podíváte, já nevím, na inovace, zrovna dneska jsem dělal tabulku k tomu, tak připadám se chytrý. Za rok 2020 bylo přihlášeno z Číny 1,5 milionu patentů, zatímco z Indie asi 35 tisíc. Ten rozdíl je dramatický, takže když počítáme mocenský potenciál, tak nestačí spočítat jenom lidi, ale musíš spočítat i třeba kvalitu politického vedení a kvalitu vojenského vedení a připravenost a, jak jsi ty říkal, homogenost občanů, jejich schopnost velice v případě konfliktu. Ale ještě z doby, kdy Sovětský svaz a Čína se hádali, v té době jeden z důvodů, proč se pohádali, byla Indie. Tam, když došlo v 61. k konfliktu na hranicích mezi Indií a Čínou, tak Sovětský svaz vyslovil politování, nepostavil se na stranu Číny. A pak, když se podíváte na mapu, tak klasická teze říká, že největším problémem pro tebe je vždycky soused. To znamená, hledáš souseda svého souseda, jako my jsme hledali Francii v týlu Německa, a tak se Rusko propojovalo, Sovětský svaz tak propojoval s Indií a vznikly tradiční vazby, takže Indie buduje armádu pomocí i dnes, i pomocí Ruska. Je tam společná výroba, společné výzkumy, ne všeho, jo, ale prostě některé zbraňové systémy, a to i těžké, letadla a tanky, jsou spolu zkvalitňovány a modernizovány a tak dále. A přitáhnout takového prorusky orientovaného spojence na stranu Spojených států je obtížné. Oni se o to Američani snaží, ale neúspěšně. Tak neúspěšně. Oni sází na to, že když někdo mluví anglicky, tak je to automaticky jejich podřízené, abych tak řekl. Protože všechny ty anglosaské země drží basu. Ale ta Indie je jiná. Ona je natolik velká, že nepotřebuje se pod někoho zařazovat. Naopak potřebuje soběstačnou orientaci politickou, aby si dokázala ty svoje národní zájmy obhájit. To není legrace.
ona nestoupila do toho asánského, teď nově vytvořeného bloku ekonomického volného obchodu, protože Čína je pro ní příliš velké sousto a uvolnit se vůči Číně by znamenalo podlomit indickou ekonomiku, ale to vůbec neznamená, že je protičínská. Takže Bloomberg před několika dny oznámil, že vlastně poprvé v dějinách, abych to tak řekl obecně, vývoz ruské ropy do Číny a Indie převýšil vývoz do Evropy. Takže ta snaha Američanů uzavřít trh indický pro ruské zboží je samozřejmě předem odsouzená. No, mohlo by se to podařit, ale v téhle fázi rozhodně ne, protože tam Indie má nacionalistickou vládu a ta se nepodřídí, když by to mělo poškodit zájmy Indie. Takže ta snaha zatím americká je marná, ale oni si vezmou zboží od Ameriky, třeba vojenský materiál, když ho dostanou, tak říkají se v rámci pomoci, což je skrytá podpora vnitřní výroby ve Spojených státech. Takže to se Američanům takzvaně podaří, ale aby je donutili změnit strategii na protiruskou. Ono, málo kdo si to uvědomuje, ale když se podíváte na mapu světa, tak těch lidí, kteří jsou v důsledku toho konfliktu na Ukrajině protirusky, těch zemí není tak moc. Ano, není tak moc. Ano. Oni se na to koukají trošku jinou optikou. Tak jako spoustu lidí v Evropě nezajímá válka v Jemenu anebo někde v Sýrii, tak proč by někde, já nevím, v Horní Voltě nebo v Argentíně měla zajímat válka na Ukrajině? Teď si mi nahrál, já jsem měl připravenou další otázku. No. Právě Jižní, střední, tedy latinská a Jižní Amerika, ty jsou úplně v rozporu s tím, co dělá část Latinské a Severní Amerika. Například Argentina vůbec nepřijala sankce proti Ruské federaci. Žádná americká země to nepřijala. Tam je Kostarika, je to tak zvláštní země, ale obecně to platí. Takhle, nejmarkantnější je to Saudská Arábie. Ta minulý týden naznačila, že by byla ráda, kdyby byla připojená k BRICSu. Hmm. A důvod je velice prostý. Zase není to žádná zrada nebo velká hra. Američanům se podařilo zásluhou těžby z břidlic dosáhnout víceméně ropné soběstačnosti. Řečeno jinak, přestali vozit ropu ze Saudské Arábie. No a Saudská Arábie potřebuje kšeft. Potřebuje prodávat ropu. No a tak největším dovozcem saudsko-arabské ropy je Čína. Čína. To znamená, automaticky se musí dříve nebo později i politicky přiblížit Saudská Arábie Číně víc než Spojeným státům. To neznamená, že změní režim, jo? Ale prostě bude komunikovat víc s tou Čínou než se Spojenými státy. A první krok, který k tomu, jako zásadní krok, který směřuje k proměně světového politického systému, je vysazení ze hry dolaru. To znamená, jestliže začne Saudská Arábie s Čínou obchodovat v národních měnách, tak pak teprve nastává problém. A není to žádná zlá vůle, je to logická ochrana svých vlastních národních zájmů, protože dolar za A je problematická měna vzhledem k tomu, jaké je jeho krytí. Že jo? Nulové. No, dneska už minimální, řekněme. No a druhá věc je, když se podíváte na ty sankce, které provádí vůči Rusku nebo Iránu západ, tak na co je vám dolar, když vám ho zablokují potom? Když budete mít nějaký jiný názor, než Skrali, já jsem četl, že zatímco tady Spojené státy vyhlašují další sankce, které Evropa musí plnit, co znamená, že ji to ekonomicky šíleně poškozuje, tak oni o 30% zvedli obchod s ruskou ropou, takže dneska, je to informace z 23. března 2022, tak ten den
denní počet dovežených barelů z ruské ropy byl 100 000 denně. No takhle, museli bychom to vědět v reálu, protože já si to nedovedu představit ani pořádně technicky, jak to dělají. Já jsem to taky četl. A možný to je. A no, tady je jedna věc důležitá, kterou málo kdo si uvědomí, když to hlouběji nedělá. My můžeme nahradit ruský plyn a ruskou ropu, řekněme, dovozem ze Spojených států. Není to snadné technologicky, protože já nevím, třeba skapelněný plyn potřebuje velké ošetření, potřebuješ k tomu terminály a tak dále a tak dále. Ale problém je, že nestačí, že americká vláda řekne, my vám budeme dodávat. Takhle to nefunguje v Americe. Americká vláda v žádnou ropu ani plyn netěží. To těží soukromé firmy a ty to do Evropy dovezou tehdy, když to pro ně bude ziskový. To znamená, bude to tady dražší, než můžou prodat ropu v Číně, v Indii, v Japonsku, v Latinské Americe. V tom je průšvih. Proč by to sem nevozili ty americké firmy, když na tom vydělají? Ale musí na tom vydělat víc než v jiných regionech. A to není legrace. Právě tyhle ty jsem někdy taky četl, jo? Že tyhle ty firmy americké, takže největší odběratel je právě už dneska Čína. Právě protože Čína je ochotná akceptovat jejich ceny. No tak ona dneska má přes 3 biliony dolarů rezerv. Že? Co s tím bude dělat? Že? Ano. Čína je v obrovském přebytku vůči Spojeným státům, sankce, nesankce, obchodním přebytku. No ale vlastně on se mluví o tom, že já nevím, pomalu Čína okupuje Evropu, ale když se podíváš na čísla, tak vidíš, že Čína je dneska větší obchodní partner Evropské unie než Spojené státy. Ale pozor, ona je větším obchodním partnerem i pro Brazílii a Argentinu, Chile. Ale co pro Latinskou Ameriku? Ona je větším obchodním partnerem kontinentální Čína pro Tchajvan než Spojené státy. Tchajvan. Jak to s tím Tchajvanem vlastně je? Já jsem žil v přesvědčení, že Tchajvan patří čínské republice, té pevninské části, ale má určitou autonomii. A tak by mě zajímalo, jak to vlastně je, když tady Biden řekl, že jakmile by to chtěla Čína připojit k sobě 100%, takže by se neváhali Spojené státy rozpoutat s Čínou válku. Tak on připomněl přesně řečeno, on to ví každý, kdo se tím zabývá, že existuje smlouva o obraně, která byla podepsaná v době korejské války. Že? Česně na konci. Takže v ten moment se Spojené státy zavázaly. Abych to přiblížil nějak. Tchajvan je historicky osídlený Číňany. Číňany, ano. Tam je i dneska, já myslím, 85% Hanů. To místní obyvatelstvo, to je okrajová záležitost, ale není to ale výsledek, já nevím, přestěhovatelství v 19. století. Mingové, když prohrávali dynastie Ming, když prohrávala, tak se zbytky té dynastie, těch vojáků dynastických schovalo na Tchajvanu a Yuan dynastie je vymydlila jako poslední. Tak teď se nám to opakuje znova, protože když končila občanská válka v 49. a v 50. a v tom období 48 až 50, tak 2 miliony kuomintangců, vojáků, příbuzných, politiků a tak dále, se přemístilo na Tchajvan a začal problém. Tehdejší dokumenty americké říkají, že samozřejmě Tchajvan je strategicky bezvýznamný, ovšem, když vypukla korejská válka, pro Čínu podle mého názoru krajně nevýhodně, protože 49. je vyhlášena Čínská lidová republika, končí strašná občanská válka a nemluví o druhé světové válce, která skončila pár let předtím, tak v tomhle okamžiku musí začít válčit severní
na Korejském poloostrově. A že v téže době Američani poslali 7. flotilu do Tchajvanského průlivu a oddělili Tchajvan od pevninské Číny, čímž zabránili dokončení občanské války. Na ta situace se změnila. V 90. letech vznikl konsenzus mezi čínskou vládou a Komintangem. A ten konsenzus, na který se odvolávají i čínské dokumenty, vytvořený, říká, existuje jedna Čína, sice nevíme, jak bude vypadat, ale jenom jedna Čína. Komintangci vždycky, včetně Čang Kaj-ška, drželi linii jedna Čína bude. Čo? No, ale to se samozřejmě nelíbilo některým patronům zahraničním, takže začali posilovat demokratickou stranu, která usiluje o vytvoření nějaké národní identity Tchajvanu. Takže se začaly bourat i sochy Čang Kaj-ška. Tohle to dneska Američani milují bourání soch, našinci teda taky. Ano, našinci taky. Podle vzoru, že? A začali vlastně tu Čínu jakoby oddělovat od Tchajvanu. Kuomintangci ovšem, ta strana je pořád nesmírně silná. Třeba místopředseda Kuomintangu byl na zahájení čínské olympiády v Číně. Olympiády v Číně, což u demokratické strany samozřejmě nepřichází v úvahu. A když se podíváte na poslední volby, ve kterých demokratická strana vyhrála, včetně prezidentky, tak ty volby probíhaly těsně po těch bouřích v Hongkongu, které byly podle mého názoru, jejich základní funkce těch bouří v Hongkongu byla vystrašit Tchajvance, aby hlasovali proti Kuomintangu. Vyprovokovaný v tom Hongkongu, no, samozřejmě. A jakmile volby proběhly, tak ty bouře taky skončily. Tady ta spojitost je. Viděl jsem v Číně neuvěřitelně krásné skleníkové plantáže, obrovské, tady nevíte, vlastně s Tchajvancem. To znamená, to propojení ekonomiky Tchajvanu a Číny je dneska mimořádné. A jak je pravil jeden můj známý, až bude na pevnině větší životní úroveň než na Tchajvanu, tak je ten problém vyřešený. Já si osobně myslím, že to řešení bude mírové. Existují ale modely, jsou i přístupné, najdete na internetu, válečné hry, které dělali Američani, jak dopadne válka od Tchajvan. No a ve všech těch scénářích vyhrává Čína. I s pomocí, i když na tchajvanskou stranu postaví Spojené státy. Vy byste to museli potom buď vzdát, když tam do toho vlezete s Američanama, a nebo to zvednout hladinu na úroveň v podstatě jaderné války. Jaderné války, ano. Ale když to budeš brát jenom jako regionální omezenou válku, tak to vyhrát samozřejmě nemůžeš. Zajímavý, zvracím se k tomu, jak Saúdská Arábie bych ráda do BRICSu. A moje otázka zní, ale co tam ještě dneska dělá to S na konci, tedy South Africa? Tak ta BRICS je uměle vytvořený, uměle vytvořená poloorganizace, on je to spíš takové přátelské uskupení, ale je tam banka, ta je důležitá, ale v zásadě to je něco úplně jiného než tradiční mezinárodní organizace. Není to formalizovaný, summity a případně další schůzky obstarávají šerpové diplomati cestující. Takže s tím netřeba si dělat starosti. Uvidíme, jak dopadnou volby v Brazílii, ale to podstatné si vynutí čas, to znamená toto ekonomickou spolupráci a pravděpodobně i ten odchod od dolaru, což... Tak on to v podstatě řekl v novoročním projevu Vladimír Putin asi v roce 2018 nebo 2017 už. Teďka nevím, který ten rok, abych nevrdlolal, ale řekl to, že Rusko nastoupilo cestu dedolarizace světa a v podstatě v tom pokračuje.
A co říkáš na to, že dneska jsem se dočetl, že Evropská unie couvá od naprostého zákazu distribuce ruské ropy a ruského plynu do Evropy a dokonce už některé státy, včetně Rakouska, platí tu ropu tak, jak oni chtějí, to znamená těmi eury do té banky Gazpromu, kde se mění na ruble. Tohle ten převod na ruble, to se přiznám, že překvapilo i mě, i když se on to není hezké slovo v daném případě, na tu hru Kremlu podíváš, tak ty pravidla byly jasný a dalo se to hrát, akorát jsme si to neuvědomovali a Západ si tak trošku naběhl na vidle. Tu ropu a plyn aspoň určitý čas musíš odebírat válka, neválka. Protože nahradit dodávky z Ruska ze dne na den prostě nejde, že jo. A tak mi řekli, dodáváme to jenom za ruble, tak to bylo jenom o to, kdo má silnější nervy. A silnější nervy samozřejmě v daném případě má ten, kdo dodává. Jo? Takže dneska nakupuje se rádo nerado za ruble, čímž se zachránila hodnota rublu, protože v Washingtonu byli přesvědčeni, že vyletí nad 200 dolarů a on se drží v podstatě na hladině jako před válkou na Ukrajině, což mě, přiznám se, tahle hra překvapila a bylo to dopředu podle mého názoru promyšlené. No, ale to, co ty říkáš, to znamená, že, když se podíváš na ty dokumenty Evropské unie, tak dá se říct, že chce odejít od ruské ropy Evropská unie za 6 až 8 měsíců. No, nerad bych se seknul, ale za 6 až 8 měsíců půjde po válce. Takže to se k tomu zase může Evropská unie vesele vrátit. Není to chytristika. Já myslím, že tohle se strany Evropské unie. A já nevěřím, že tam je někdo, kdo umí chytristikovat. To jsou vynucená rozhodnutí. Oni by podle mého názoru chtěli odejít, ale neumějí to. A ono to v zásadě nejde. Že? To znamená, spíš je to přitlačení ke zdi ekonomickou realitou, ani ne tak nějakou zlovůlí Kremlu nebo chytristikou. No, co říkáš na to, že první stát, jak jsem se dočetl, který objednával ruble na nákup plynu a ropy, byl Vatikán. To nevím. To jsem si přečetl, že Vatikán byl prvním státem, který objednal ruble. No, každopádně ten výrok Františka. No právě, Františka, na to já narážím. O tom, že měli bychom zvážit tu akci na Ukrajině ruskou, nevyprokoval to, že na to štěkalo ubran Ruska. Ano. To je podle mého názoru formulace, která vstoupí do učebnic. Ano, já jsem byl teda překvapený, protože on tady napomáhá migraci muslimské a je proto, dokonce tvrdí, že by si farnosti měli ty muslimy rozdělovat, protože to je jedno náboženství renvu a najednou řekne, že na to dlouhodobě štěkalo u vrat Ruska. Tak on byl představitelem moje, představitelem hlubokého přání vést hluboký dialog s pravoslavnou církví. A to, co předvádělo na to, tomu vlastně celou tu hru kazilo. Ano. A teď komu to tomu dodali korunu, že no, je to tragédie prostě. No tak ta válka je tragédie, ale teď se jedná ještě o jinou věc. Právě z toho geopolitického hlediska Poláci, to by mě zajímalo od tebe, od odborníka. Už ty mají 100 chutí tam udělat unii s Ukrajinou. Okamžitě díky tomu by byla Ukrajina v Evropské unii a v NATO. A v podstatě Zelenský souhlasil s tím, když se setkal s Dudou, že by Ukrajinci, teda Poláci, měli na Ukrajině volební právo, byli by tam jako doma. Ukrajinci na Polsku ne. Nemá Polsko velmocenské snahy jako pořád a nechce vrátit tu velkopolskou litevskou
Unii. Polsko. Polsko-Litevsko. Tak už když vznikalo Polsko po první světové válce, tak tam byli politici, kteří se chtěli vrátit právě k tomu mezimoří a protáhnout Polsko až někam k Černému moři. Když vyhráli v polsko-sovětské válce a posunuli hranici oproti tomu, co známe dneska, asi tak 200 kilometrů na východ, tak i tohle dohody na tohle téma Pilsudský pokládal za zradu. Bylo mu to málo. Málo. Ten dokonce chtěl obsadit Moskvu. A... Churchill to si hezky charakterizoval, že Polsko je stát na kolečkách. On se vám posouvá na té mapě, chvilku je na východě, chvilku je na západě, chvilku je roztažený. Protože ta Polsko-Litevská unie byla ve své době největším státem v Evropě. Ano, já vím. Takže samozřejmě, že jsou tam nacionalisti i v Polsku, kteří by si tohle přáli. Problém je v něčem jiným. Tak kdyby se vraceli k těm hranicím, já nevím, Haliče. Ano. Haliče, tak zabírají oblasti, kde jsou nejdivočejší právě ty pohrobci Bandery. Ano. Takže oni nemůžou si ukousnout víc než tu Halič, podle všeho na to nemají. To je možné jenom v případě i tu Halič, v případě rozkladu podle mého názoru ukrajinské státnosti kompletní v důsledku probíhající války. Pak by se pokusili asi tu Halič sebrat, no a to by se dostali do konfliktu právě s těmi extrémními nacionalisty na Ukrajině. Tedy. Tam na tom západě oni no, kam vůbec... Ale tahle hra, která nám připadá dneska jako absurdní, a pořád mi to tak absurdně připadá, no tak ta začala válkou v Jugoslávii. Tam se začaly překreslovat hranice udělané po první světové válce. Že? A fungující 70 let nebo 80 let. Jo, takže tam to začalo a takže překreslování hranic válkou no to se dělalo v dějinách vždycky. To, že se někdo vrátil k těmhle technikám, no tak to je jenom tragédie. Ale znova opakuju, začalo to válkou v Jugoslávii a Němci by měli velmi zpytovat svědomí, až začnou přemýšlet, kdo to vlastně nastartoval. Protože velmi dobře si pamatuju, že Američani i Francouzi byli tehdy proti. I Evropská unie byla proti. A najednou jste měli v chorvatské armádě zbraně, které nápadně připomínaly zbraně a lidové armády NDR. Protože tam byly velké sklady, takže se mohli za babku prodávat. A nebo darovat. Skane, četl jsem teze, a teď se odvolávám na otevřený dopis bývalého prezidenta, on to byl pořád legitimně zvolený, prezident Janukovič, který poslal otevřený dopis té ukrajinské sněmovně, nebo důmě, nebo jak se tam na Ukrajině jmenujou, určitě ne Duma, protože to by se opišili po Rusech, takže parlamentu, kde tvrdí, že v podstatě pokud... Verchovná rada. Že pokud se nezačne teď jednat o míru mezi ruskou a ukrajinskou stranou, takže hrozí zánik Ukrajiny jako státu. Ukrajinské státnosti. Takhle. Tak jak to vidíš? Přiznám se, že nevím, co vlastně Rusko sleduje tou operací. Protože ta prohlášení původní mluvili o denacifikaci, demilitarizaci. Lavrov, ruský ministr zahraničních věcí, teď mluví o tom, že jde jenom o Donbas. Takže nevím. Je tu buď nejasnost v těch cílech, to znamená i posouvání těch cílů a priorit, a nebo diplomacie maskuje skutečné cíle. Opravdu nevím, protože možnosti se nabízí opravdu hodně. Donbas by podle všeho měl být do měsíce obsazený. Ta armáda ukrajinská to pravděpodobně neudrží. Jo. No, co se bude dál dít, to nevím, protože Azovské moře je teď, řekněme, vnitroruské moře. Dál je to protaženo na Chersonskou oblast.
půjdou-li dál podél vody, podle Černého moře, směrem na Podněstří, tak hlavním cílem by mělo být Oděsa, která je zase rusofilní, bejvávala, že tam proběhla velká intenzivní převýchova, takže etnicky Oděsa před 8 lety byla ruská. Já pamatuju ty záběry Nacisti neprojdou, že manifestace v Oděse, ale taky si pamatujeme, jak to dopadlo v domě odboru. To vraždění. Tam byly zaplacení. No, tam to vraždění je prostě neuzavřená. Neuzavřené, nevyšetřené nic. Neuzavřená bolest. Takže kam ta ruská armáda směřuje, to opravdu nevím. Můžeme se jenom dohadovat. Postupuje strašně zvláštním způsobem. Je to typ války, který jsme ještě neviděli nikde. Pravděpodobně na začátku byl velice chybný odhad toho, že se Ukrajinci, aspoň část armády, připojí na stranu interventu. To se nestalo, takže ten způsob boje se proměnil a ta převaha ruských zbraní je obrovská. Ta převaha v lidech není. Ta ruská vojska mají pravidelné armády asi tak 120-150 tisíc, pak je tam cca 50 tisíc těch vojenských policistů, to znamená, pohybujeme se někde u 200 tisíc, no to znamená, to bude tak, protože tam proběhla mobilizace, třetina toho, s čím bojuje Ukrajina, ale máš tu obrovskou technickou převahu. Modernější zbraně a zbraně, kterýma Ukrajina disponuje. To znamená, my vidíme poprvé hloubkové rozbíjení infrastruktury vojenské na Ukrajině, řekněme až na úroveň Lvova. Fronta je úplně někde jinde. A při těch kontaktních bojích třeba na Donbasu vidíme, že ta ruská armáda plus ty milice Doněcké a Luhanské dělají nikoli velké kotle, jak se původně předpokládalo, ale malé kotle, k tomu směřují teď na Donbasu. A ta převáha se projeví tím, že když Ukrajinci chtějí udělat nějaký protiútok, jak to dělali třeba před dvěma dny na jihu, tak oni se vůbec nedostanou do kontaktu s tou ruskou pěchotou. Protože musí překonat oblast, která je pod kontrolou ruských raket a letadel. Pak je oblast, já nevím, Houfnice a Děla. Pak jsou minomety a pak teprve tanky a pěchota. A oni se na tu úroveň tanky pěchoty při útoku nedostanou. Když útočí ta ruská vojska, tak samozřejmě tam může dojít ke kontaktnímu boji, ale podstatné je, že ta ruská obrana je technicky zajištěna. Ta ukrajinská obrana, to jsou okopy velmi dobře připravené, 8 let tam museli kopat a stavět pevnosti, jo? A schování se ve městech, kam se Rusům samozřejmě nechce, protože zase ta válka má spoustu rysů občanské války, takže zabíjet civilisty, zabíjíš svoje. Jo? To není žádná legrace, to není jako když se ženeš na Berlin. Takže do toho se Rusům nechce a také nechtějí mít vlastní ztráty. Tak ono, boje v městech jsou vždycky velmi krvavé. Ano. A když se podíváš na tu obranu ukrajinskou, která je svým způsobem fantastická, že? Ta výdrž svědčí o tom, že ty Rusové a Ukrajinci jsou stejný národ. To by našenci nezvládli, to by nezvládl nikdo jiný. Že? Takže oni bojují, ale nemají šanci a ty nejkvalitnější a nejvysvětšenější části ukrajinské armády mají nakročeno k tomu zahynout právě na Donbasu. A když Západ dodá zbraně, moderní zbraně, tak s tím nebude mít kdo bojovat, protože ty branci neumějí ani ty sovětské zbraně. Natož nějakou oni moderní techniku. Oni tam napsali, že tam pošlou ty moderní zbraně, mimo jiné Biden
prosadil v kongresu odsouhlasení 40 miliard dolarů na zbraňové systémy pro Ukrajinu. Nebude s tím nikdo bojovat. Ale oni tam chtějí poslat i obsluhy. To nemůžou. To je, to a to jsem se chtěl zeptat, co by se stalo? To by bylo, byla otevřená agrese, kdyby tam poslal tu obsluhu a to by mohlo vyústit právě v tu jadernou válku. To by právě mohlo. To jsou ty obavy zcela oprávněné, protože svým způsobem je to takzvaná omezená válka. Ty ji můžeš eskalovat, to znamená, můžeš tam poslat těžké zbraně, já nevím, z Ameriky, ale bez obsluhy je to na houby. Že? To znamená, musíš tam poslat někoho, kdo je s těma zbraněma seznámený, když posíláš třeba těžké houfnice. Možná by se našli nějaký dobrovolníci z Polska. Ale Rusové zatím, zase nevím, jak to bude dál, vyzobávají ty schromaždiště legionářů, že tam padají ty rakety. Že? Mají možnost likvidovat základny s palivem, to znamená, na co ty tanky to budou jezdit. Děje, no. No, samozřejmě to děje. Na co ty tanky budou jezdit. A, nebo auta, že? A rozbíjí železniční infrastrukturu. Ta železniční infrastruktura je problém, protože když třeba rozbiješ elektrický měniče, rozbiješ lokomotivy, tak ty je ze západu nenahradíš, protože Ukrajina jede na široko rozchodnou trať. Takže ta schopnost ruské armády zasahovat do hloubky Ukrajiny, ta je podle mého názoru klíčová z dlouhodobého hlediska. To by se mělo během měsíce začít výrazně projevovat v převaze těch útočících ruských, luhanských a doněckých vojsk. Tak, teď jsi zmínil už Odesu. Já jsem kdesi četl, že Rusko jednalo s Čínou, nebo respektive Čína oslovila Rusko s tím, že pokud Rusko oddělí, udělá z Ukrajiny, ze zbytku Ukrajiny suchozemský stát a oddělí tam ten pás celý, co vede od Krymu přes až k Oděse, takže Čína by potom poskytla až 500 miliard dolarů na obnovení infrastruktury, pokud by tohleto vypadlo z ukrajinské zprávy. Jak vidíš tuto možnost, protože nikdo nemá správně, říká o ten západ Ukrajiny, kde jsou nejvíc ty banderovci, o to nemá nikdo zájem, ani ta Čína, ani to Rusko. Ale jak vidíš budoucnost té Ukrajiny? I z hlediska tohohle toho, co ta Čína tam... Podle mého názoru je to fejková zpráva. Tohle Čína nikdy takovou nabídku neudělá. Rozhodně, kdyby... Já jsem udělal, to četl, jestli to je fake nebo nefake, nevím. Já to četl. I kdyby to udělala, tak to utají. Že? To nemůžeš říkat, zvláště Čína, která vždycky říkala, že je třeba hájit integritu státu. Myslím přitom na Tchajvan. V případě Ukrajiny po Krymu k tomu dodávala, že je třeba zároveň respektovat historické zvláštnosti. Ano, takže ta formulace byla suverenita státu v hranicích plus ta historická dědictví. Což v případě Ukrajiny znamená ten Leninův zábor Donbasu, protože tam žili Rusové a když ti donbaští komunisti psali Leninovi, teď to otevřeli v archívech, když psali Leninovi, že oni jsou přece Rusové, takže patří do Ruska, odpověděl, že Ukrajina potřebuje jarolnický stát a potřebuje dělnickou třídu, tak nakreslili mapu tak, jak ji nakreslili. Takže Stachanov potom lámal rekordy. Na Ukrajině. Rus Stachanov. To jsou ty takové ty specifiky. Ukrajinci, všechno je to otázka jenom dobrý vůle, která ale od toho 14. roku už vůbec se nedostávala. Tam se pořád střílelo. Evropští politici občas do toho začali mluvit. Podepsali Němci a Francouzi
Minsk 2, že jo? Ale vůbec netlačili. A když zatlačili, tak si nechali do dvou dnů to zase z Kyjeva rozmluvit nebo z Washingtonu. Nikdy se nedodržovalo. Takže okamžitě z toho vykcovali, co bylo vidět i před válkou, těsně před tím 24. únorem, kdy Macron byl v Moskvě a potom v Kyjevě tlačil na Minsk 2. Vydrželo mu to den a podpískáno a zase se střílelo vesele dál. A ta situace tam byla hrozná, ale válka je to taky hrozná. Já jsem zásadně proti každý válce, protože tam umírají lidi, a tak jsem i proti válce na Ukrajině. Přál bych si, aby skončila co nejdřív, aby ty lidi přestali umírat, protože to musí být něco hroznýho. Ale ještě zeptám se tě na tu věc. Mluvil jsi o tom Minsku. Četl jsem, že ruská strana, myslím, že to řekl Lavrov, je ochotná jednat se Zelenským o diplomatickém ukončení toho konfliktu, a Zelenský to odmítl s tím, že Ukrajina vyhraje tuto válku. Takhle, Zelenský tyhle věty pronáší podle řadu těch kyjevských propagandistů a státních činitelů zároveň, by v létě měla Ukrajina zahájit protiútok. No, s čím a kde, to vůbec netuším. Ale když pomineme to, že tu propagandu dělají proto, aby vůbec udrželi takovou morálku, než se jim zhroutí ekonomika, než se jim sesype armáda, tak já si myslím, že Rusové teďkom taky nechtějí jednat. Zatím ta situace je taková na frontě, že ty základní podmínky jsou nesplněny. I ty návrhy, které dneska zaznívají ze západu, protože na západě se objevili politici, kteří si uvědomují, že to takhle to pro Boha dál nejde. Jo. A že nemůžeme bojovat do posledního Ukrajince. A že to Rusko v Evropě zůstane, ať vyhraje nebo prohraje, a my s ním musíme žít, naučit se žít. Že? Přestat mu štěkat u hranic. Takže ty politici, kteří přichází, třeba Italové, zatím přicházejí s návrhy vrátit se na úroveň linie před 24. únorem, a to je nesmysl. No to je samozřejmě, protože Donbas a Luhansk se nikdy už do ukrajinského štábu nevrátí. A má to, jak jsem říkal, rysy občanské války. Podle některých blogerů ruských až třetina těch vojáků, kteří bojují na straně Ruska, Luhanska a Donetska, a třetina má ukrajinský pasy. Do toho vlezli ti, co na Ukrajině žili a nesmířili se s tím převratem po 14. roce. Když se podíváte na internet, tak nejzajímavější blogy o ukrajinské válce mají Ukrajinci, kteří utekli z Ukrajiny. No. Ty jsou nejinformovanější, nejrealističtější, nejkritičtější i vůči Moskvě, vůči Kyjevu, ale rozhodně si nepřejí, aby ten kyjevský režim vyhrál. No. Takže, když jsem tohle nakousl, velkým problémem je informační prostor České republiky. Ty zprávy z Ukrajiny jsou přebírány z jednostranných zdrojů západních anglosaských, a z nich jsou vyzobávány ještě ty nejpitomnější vulgarity protiruské, které se tady okořenují slovní zásobou. Bůh s ním, a nechci tohleto, říkají i třeba za naše peníze ve veřejnoprávních sdělovacích prostředcích, ale problém je v tom, že celková představa o průběhu války na Ukrajině, prodávaná našimi mainstreamovými médii, ta představa je falešná. Vytváří se mozaika slepená emocema, mozaika z těch, jak jsem řekl, vyzobaných informací, které překreslují tu situaci, zdůrazní, že ukrajinská armáda jde do protiútoku a Rusové to neumějí válčit. Takhle to nevypadá. A jestli ta válka bude pokračovat tak, jak tomu je nakročeno při té obrovské technické převaze Rusů,
tak ta česká veřejnost bude nejen oklamána, ale bude v depresi z toho výsledku války. Protože to je další věc, kterou by mě zajímala od tebe jako od odborníka, Oskare. Tvrdí se i, to tvrdí i američtí, ale i ruští odborníci, vojenští, že tam vzniká dlouhodobá opotřebovávací válka s tím, že Spojené státy potřebují maximálně zeslabit ekonomiku Ruska díky té válce, aby jim nedělalo velký problémy a oni se mohli věnovat právě té Číně a tomu Tchaj-wanu a tam oni počítají hlavní údery. Myslíš si, že ty jsi tady už nahlásil, že, nebo prohlásil, že ta válka nemusí dlouho trvat, ale oni právě počítají s tím, že bude trvat dlouho, že tomu přirovnávají to k druhému Vietnamu anebo Afganistánu. Takhle, když se podíváš na tyhle ty modely, tak není k němu nakročeno. Stát se může cokoliv, protože jak jsem zdůraznil, já netuším, jaké cíle má Kreml. A jestli vůbec... To asi netuší nikdo. A jestli je nemění v průběhu boju. A ta opotřebovací válka probíhá tak, že podle mého názoru to nemůže ta ukrajinská armáda dlouhodobě vydržet. Ale o ukrajinské ekonomice vůbec nemluvě. Ano. Takže to je první problém. A druhý problém je, když jsi to přirovnal v Afghánistánu, když to přirovnal k Vietnamu, tak vidíš jednu důležitou věc. Ty války byly veřejnosti nenáviděné, ale ekonomiku Spojených států to ani náhodou nepoložilo. Nepoložilo. A nepoloží to ani ruskou ekonomiku, protože oni tomu pořád říkají speciální vojenská operace. Ke skutečnému válečnému nasazení to pořád má daleko. Říkal se, že se tam pohybuje přibližně 200 tisíc řekněme ruských mužů. Ale tam ta armáda má 800 a něco tisíc členů, ta ruská armáda. To znamená, existují bojové útvary mimořádně kvalitní, které jsou někde jinde pro případ, že by si to na to rozmyslelo a vykročila směrem na pomoc Ukrajině. Na to nesmíme zapomínat. Jo? A na jednu věc ještě. To už to strategické zbraně. Že? Přesně tak, protože Putin je uvedl do pohotovosti. Ano, pokaždé, když dojde k nějakému zdivočení na západě, tak otestuje nějaké strategické zbraně, tak je před 24. únorem, dva dny před tím útokem otestovali strategické zbraně, že? Veřejně. Ano, a teď zase Cirkon a tak, jakmile se začalo mluvit o tom, že dodají Američané rakety k Ukrajině, které doletí do Ruska 300 kilometrů, tak odstartovali Cirkon. Pořád nesmíme zapomínat, že ve světě je 12 700 jaderných náloží, z nich víc než 90% mají Spojené státy a Rusko. A ta mezi Ruskem a Spojenými státy v této oblasti, hlavně teda v oblasti strategických zbraní, existuje jednoznačná rovnováha a schopnost druhého úderu. To znamená, když bude Rusko nebo Spojené státy nenadále napadnuty tím druhým, vždycky mu zůstane dostatek zbraní, aby zničili toho útočníka. Tomu se říká vzájemné zaručené zničení. A ten potenciál dneska Rusko má vůči Spojeným státům. To znamená, rozehrá do eskalaci, která ti nakonec vyústí v jadernou válku. No to je šílenství. To je šílenství, přesně šílenství. Tak. A mimochodem začíná to platit i o Číně. Spojené státy mají řádově 1250 strategických náloží. Číňani mají 350 jaderných bomb, tak to je strašně málo. Ale už tenhle ten malý čínský arzenál ti stačí na druhý úder. To znamená, vždycky ti přežije dostatek jaderných zbraní, aby si poškodil ty Spojené státy na úroveň, která je pro ně nepřijatelná. Já jsem někde četl, že Rusko má snad přes 2000 těch jaderných... Strategických nemá. Mají dostatek na druhý úder. Tohle, k tomu se někdy můžeme vrátit, protože všechny ty dohody o omezení strategických zbraní, které byly podepsány od Nixona
až po Obamu, tak dneska vlastně i Bidena, protože on prodloužil to, ano, prodloužil, prodloužil o 5 let, tak všechny tyhle ty dohody směřovaly k zvýšení vzájemné důvěry na základě informací a dobré vůle. Žádné omezení, které vedlo k likvidaci nějakých druhů zbraní, nevedlo k tomu, že by se dostal počet těch jaderných zbraní pod hladinu vzájemného zaručeného zničení, nebo dokonce overkill, několikanásobného vyhrazení lidstva. Šlo o kontrolu zbraní, nikoliv o odzbrojení. Jediný zbraňový systém byl zrušený, a to byly rakety středního doletu, které mohly mít charakteristiky strategických zbraní, protože umístěny v západní Evropě doletěly do Moskvy. Tenhle ten typ zbraní, Pershingy, měly charakter strategický. Tohle bylo zničeno, ale tuhle dohodu Bush mladší vypověděl. Takže i ty fungující smlouvy Saldojka, nový start, tak tahle ta smlouva vám zajišťuje kontrolu zbrojení, nikoliv odzbrojení. A ta kontrola je založená na vzájemné důvěře. Vzájemná důvěra dneska neexistuje. Poslední otázka před přestávkou. Je zajímavé, když to vypuklo 24. února, takže 2 dny předem opustil americký diplomatický sbor Kyjev a přestěhoval se do Lvova. To samé se stalo v syrské válce, když měl Trump tehdy posílat ty tomahavky na to. Takhle, tak to Rusové věděli taky dopředu. To jsou tajné služby, anebo ty státy si dají informaci? Hele, my tam pustíme nějaký ty, jděte pryč. Takhle Američani dlouhodobě varovali před tím, že ten útok začne. Ano, varovali. Posouvali furt termíny, ano. Posouvali termíny, protože máme zkušenosti z válce v Iráku, kdy ty zpravodajské služby americké selhaly, dokonce hrály tu hru tak, že byla klamavá. Ano, živá. No, ta je, no, budu říkat klamavá, protože to patří k válce a lásce, dovoleno vše. Tak diplomaté taky v té válce žou. Takže my jsme tomu nevěřili. Těm zprávám americkým. No, tentokrát měli pravdu, takže stáhli svůj diplomatický sbor a teď pak ho vrátili, teď tam dokonce vracejí vojenskou ochranu svý ambasády, čím dávají najevo, že nevěří, že na Kyjev začne útoky, když se ozývají hlasy, že Rusko chystá nový útok. Já bych to taky nevěřil, protože co by to řešilo? V téhle chvíli ne. Až bude obsazený Donbas, tak je otázka, co dál. Otázka, co dál, já si se ptám poslední. Není po Donbase, tam je to jasné, ale není po Donbase na řadu Oděsa? No takhle, když se díváš na mapu, jak se to nabízí. Nabízí se to. Ale Rusko je z hlediska strategie v téhle válce poměrně nečitelné. Nečitelný. Tak vážení přátelé, to byla první hodinka povídání se studnicí vědomostí Oskarem Krejčím, profesorem Oskarem Krejčím. Vy už tady někdy píšete na pana profesora otázky, takže já jenom připomenu, telefonní číslo je 731 720 756 do studia Beta. Už teď o přestávce, kdy se budeme občerstvit, tak můžete psát SMSky a o 7:45 můžete i volat přímo do vysílání. Takže já se budu těšit ve 7:45 opět naslyšenou. A ještě jednou děkuji Oskarovi, že přijeli k nám, protože to vždycky lepší, když sedíme vedle sebe, než po tom Skypeu. Oskar, je to tak? Je to tak. Takže ta přestávka. Je po přestávce a já ještě jednou vítám profesora Oskara Krejčího. Oskare, vítej a ještě jednou dobrý večer. Zdravím také všechny, kdo nás slyší. Tak a vážení přátelé, teď nastala ta doba na vaše otázky, takže já tady přečtu první SMSku, která mi přišla. Dobrý večer oběma moudrým pánům. Jen vám chci poděkovat a projevit optimismus o osud našeho národa při vědomí, že máme takové lidi jako vy a další hosté Svobodného rádia. Mnoho zdaru přeje Jan od Olomouce.
Takže Oskar. Děkujeme, potřebujeme ale někoho mladšího, než jsme my dva. Přesně tak, to je, rozvedu trošičku tuto otázku. Děkujeme panu Janovi. Já jsem kdysi, kdysi asi před 3 lety, když mě bylo 70 pryč, tak jsem si říkal, a bavili jsme se o tom s Lenkou Procházkovou, že už toho asi nechám a že by to měli dělat ty mladší. A ona právě řekla větu, která mě utkvěla v hlavě, a proto pokračuju. Ale ono to všechno je právě na nás, na naší generaci, protože my máme srovnání. My máme takhle analytické myšlení. Jak na to koukáš, na tohleto ty? Takhle, pravda je, že dneska ta výbava ze škol a z médií pro mladé lidi je mírně řečeno otřesná. To rozklad školství, ta ztráta disciplíny, ta téze o tom nikdo nebudeme memorovat, budeme psát eseje, tak o čem budete psát eseje, když neznáte fakta, že? Tak to je samozřejmě velmi špatné. Boloňský systém já osobně pokládám za rozklad kultury, ale v tom není celý problém. Když se podíváte na to, jakým způsobem se dneska píšou učebnice, že z dějepisu se stává komiks, aby náhodou se nám student netrápil čtením. Čtení knih, to je vlastně útok na lidská práva. Nám všechno stačí Wikipedie, která je čím dál tendenčnější. Takže to, co s tím naděláš? Ti nepomůže žádná analytika, protože ta mysl těch lidí je uzavřená. Co ti pomůže? Jediné, co ti pomůže, je nová sociální zkušenost. Tyhle věci se mohla ukecat. Já jsem nedávno našel krásný výzkum z politické psychologie americký. Je to tak trochu dvoj výzkum. Ten první proběhl v 30. letech minulého století na venkově v USA a ten druhý začátkem 60. let v části New Yorku. A downtown New Yorku. No a ten výzkum se týkal dětí v systému K12, to znamená mateřská škola až do 12. třídy. Čísla připomenu z toho druhého, takže tam bylo přes 1000 dětí zkoumaných a dostali otázku, vyberte nejhezčí obrázek a dostali 20 vlajek ze státu OSN, včetně vlajky OSN. Už v mateřské školce vyhrála americká vlajka. Protože ji znali. No, 10% dostala sovětská vlajka. A na konci vzdělávacího procesu samozřejmě stále vedla americká vlajka a sovětská dostala 1,2%. To znamená, tady vidíte, že ta indoktrinace začíná v období, kdy ten člověk je bezbranný, protože co pro boha dítě v mateřské školce může vědět o Spojených státech nebo o Sovětském svazu, ale už vědí, už je mu ta vlajka prodávána, takže ví, která je hezká. A tohle třeba brát jako východisko, to s tím moc nenaděláte. Já jsem dával vždycky, když jsem si vzpomněl, v každém ročníku otázku na seminářích, zamyslete se, neříkejte to nahlas, jaký máte postoj, podle toho, jestli jsem byl na Slovensku nebo v Čechách, k Ficovi, jaký k pravicovým politikům, v Česku stejný způsob. Neříkejte to nahlas a teď zvedněte ruku, kdo má stejný názor jako rodiče. A zjistíte, že ty studenti politologie, kteří by měli být nejinformovanější a měla by to být ta inteligentnější část společnosti, v podstatě ty své názory zdědili. To znamená, ty jsi tam měl vždycky kolem těch 90% zděděných. Takhle se dědí volební preference a teď si to vezmi, že jsi narodil v Bratislavě, tak ty preference jsou jiné, než když jsi narodil v Teheránu. To znamená, ty potřebuješ překonat tyhle ty naučené indoktrinace vlastním studiem, vlastním sociální zkušeností. A když do tebe perou média mainstreamová ty nesmysly historické, že, tak to nakonec uvěříš, že já nevím, Vlasovci osvobodili Prahu. A nebo dokonce jsem četl teďka, Oskare,
že je Hus, Jan Hus byl jeden z největších českých dezinformátorů. No tak to někteří katolici hlásali už tak ráno, že upalovali. Takže, jo, takže ta skutečná demokracie nezačíná volebním systémem. Skutečná demokracie začíná tolerancí a tolerance začíná pochybností o vlastním názoru. Jo? To nám říká vám profesor Ježek. Otevřená mysl, to je předpoklad pro toleranci a řekněme demokratické chování, které nezávisí na stavu institucí. To je vnitřní stav mysli. Ano. A teď řeknu něco, co jako zatvrzení Leviča, abych řekat, asi neměl, ale jsou lidi, kteří se prostě narodili s dispozicema pro to mít mysl uzavřenou. Jo, a tam s těma lidma vést diskuzi je prostě marnost nad marnost. Zvlášť, když jsou indoktrinováni od mateřské školy takovými zrůdnostmi, jako jsou mainstreamová média. Právě náš profesor, to se dneska neděje, jo? Když vidím ty diskuze, tak Ježek, tak říkával vždycky, a teď to řeknu tak, jak to říkával, jo? Na semináře to, jen blbec o sobě nepochybuje. No právě. Moudrý člověk o sobě pochybuje vždycky. Problém je, že my, když jsme byli, řekněme, ve svazáckém věku, taky jsme všechno znali. To jsme znali odpovědi, protože jsme neznali otázky. A až později ti dorůstá mysl do toho, že si stavíš otázky, a to se děje vlastně ve věku po vysoké škole. Když se dostáváš do praxe, protože... Do života. Protože člověk je nejsvobodnější na vysoké škole, protože rodiče se ještě o tebe starají, ale už jsi svobodný. Jo? Už si děláš, co chceš. A tahle ta studentská sociální nezakotvenost dělá ze studentů nejrevolučnější vrstvu ve společnosti. A je to také ten věk, kdy se formuje budoucí politická elita. Levicová i pravicová. Tak máme tady telefon. No, už. Tady si vezmu sluchátko. Už mlčím. Tak a já. Už vedeme sluchátka. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Já zdravím vašeho hosta, který je pan Krejčí, a chtěl jsem ho pozdravit. Jenom jsem se chtěl zeptat, my ho sledujeme ještě na takovém vysílání s takovou brýlatou paní. Je to časopis Argument, nějak takhle, a velice si vážíme jeho tedy názoru a děkujeme panu Kapalovi, že nás vzal, že ten telefon vzal, protože jinak nás blokuje, cenzuruje. Tady je Zdeněk z Brna, alias německý boxer, pan Kapal nás cenzuruje jako Česká televize. Děkuji, pane Kapale, ale děkujeme hlavně vašemu hostovi. Díky, nashledanou. Tak já teda musím říct... Cenzuruješ? Proč cenzuruji? Teď byl pan Zdeněk stručný, ale nemám rád, když nadává na hosta, který tady není. Jo, To já zkrátka takový lidi tady nenechám. No, to je v pořádku. Jo, takže já jsem si nevšiml toho čísla. Tak jdeme na další otázku. Římané měli řešení. No. Chceš mír, připravuj se na válku, píše Táňa z Hradce. Ano, to je známé. Si vyspáce, no, ale takhle, přátelé. To rčení je velice okřídlené. A lidstvo se na válku připravuje od té doby, kdy začala být kmenová organizace, a ty války pokračují. Příprava na válku vám mír nezajistí. Je to bohužel pravda. Příprava na válku vám vytváří dneska akorát závody ve zbrojení. Chceš-li mír, připravuj mír. Jinak to bohužel nejde. Další telefonát vezmu. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat pana profesora, na co si myslí o tom vyjádření nedávném pana Kissingera. A také bych se chtěl zeptat na názor ohledně Vyšegrádské čtyřky. Jak si myslí, že se bude vyvíjet dál? Děkuji, nashledanou. Nashledanou.
Tak mně se samozřejmě to vyjádření Henryho Kissingera na Davoském fóru líbilo. Ani ne tak kvůli tomu obsahu a jako faktu, že posunul to uvažování do polohy, která je nekonvenční, která je téměř zakázaná. Prostě začal o těch věcech přemýšlet. A přemýšlel v kontextu svých znalostí evropských dějin, on psal kdysi disertační práci na Metternicha, na evropský koncert, jakým způsobem se uspořádával svět po napoleonských válkách. A ta jeho zkušenost, on to porovnával s Versajským mírem a tam je zásadní rozdíl v tom, že když sestavovali ten mír na Vídeňském kongresu, tak Francie byla přijata jako rovnocenný partner k dohodám. Ano, zatímco Německo... Byť jako poražený stát. Byť poražený stát. Se stejným ministrem zahraničí věci, jako měl Napoleon s Talleyrandem. Ale prostě brali Francii, royalistickou Francii, jako rovnocenného partnera. Mimochodem, ten Vídeňský kongres je nedoceněný, protože když se vezmete ten vznik Svaté aliance, tak je to samozřejmě reakční spolek, ale má jeden rozměr, který je fascinující. Ty tři vladaři, kteří se dohodli, jeden byl pravoslavný, druhý byl katolík a třetí byl protestant. Jo, to byla cesta... To byla cesta k míru mezi konfesema. Tady byly církevní války, náboženské války. No tak a ten versajský systém, ten posadil Německo do polohy, že vytvořil obrovskou inflaci, ekonomickou bídu, která vám přešla do krize a druhé světové války. Zrodila Hitlera v podstatě. No, takže Kissinger s touhletou svou životní zkušeností autora těchto analýz plus praxi jako ministr zahraničí věci a šéf poradce prezidenta, tak vidí tu Evropu i po skončení války na Ukrajině, protože ta válka jednou skončí tak či onak. A vidí tu Evropu s Ruskem. Ano, to jinak nejde. Ano, to jinak nejde. Proto se mi to vyjádření líbilo, i když bylo taky samozřejmě opatrnické, když to vezmete do důsledku, protože oni samozřejmě na něj nadávají, na Kissingera, aby někdo zveřejnil to jeho vystoupení celý, tak tyhle chyby se u nás nedělali. No, postavil hrozně moc štere, že? No, tak. Ale jinak já jsem si velice vážil toho jeho vystoupení vzhledem k tomu, že mu je 98 let. To je něco úžasného. No, 98 let dělník. A jak mu to myslí? No, je to dělník. Prosím tě, ta druhá část otázky byla... Tak. Na Vyšekrátskou čtyřku. Jo, beru zpět. Ta Vyšekrátská čtyřka, to je strašně zvláštní dítě. Já jsem byl dokonce účasten těch začátků, si to dobře pamatuju. To bylo uskupení států, které usilovali o to, aby to uskupení neexistovalo. Co tím chci říct? Oni se dohodli na tom, že budou společně usilovat o členství Evropské unie. Ten moment, kdy se stali členy Evropské unie, tak zájem o nějaký vyšehradský setkání zmizel. To je ta oblast, která je zahrnuta do Vyšehradské čtyřky, tak ta je oblast, která je geopoliticky příliš otevřená a nemá dostředivé síly. Má odstředivé síly. Ano. Takže není to dlouhodobě udržitelné. A oživilo se to ad hoc jenom třeba v souvislosti s migrací, protože ta zeměpisná poloha byla taková, že jedna z těch migračních linií mohla zasáhnout právě tyhle státy. Ale když se podíváte na jiné oblasti politiky, tak ta schoda je tam minimální. Ano. Takže je to účelové uskupení, které se oživuje jenom v případě, když se objeví nějaké společné téma a to bývá vzácné. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Krejči, zdravím. Já jsem jen uvést na pravou míru. Já jsem nenadával nikomu. Já se tady s panem Zinkem nebudu hádat. Nebudem se. Tenhle ten pořad není o to, aby jsme se tady hádali. Tenhle ten pořad je o diskuzi. Takže nadával na pana Kollera, protože se
nebo nelíbil jeho názor na zemědělství. Na zemědělství, jo. Jo, takže jdeme na další otázku. Krásný večer. A ještě navíc musím vrátit. My tady máme už 8,5 roku úzus, že se volá jednou. Aby se nezdržovalo. Pan Zdeněk zřejmě neví, co to je úzus. Tak soustřeď se také. Krásný dobrý večer. Zajímá mě, jestli ukrajinská armáda používá rakety Grad. Děkuji vám za skvělé informace. Pavla z Ústí. No, pokud vím, tak ano. Ano, používá. Ano, používá. Jsou i sestřelovány občas. No. Ale já zeptám se ještě jinak. Měli teďka dostat nějaké nové rakety od Spojených států, ale ty měli velký dostřel. No už o tom jsme i mluvili. Už, takže to naše, Biden zarazil. Zarazil potom testu s Cirkonem. Že? Ano, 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 ano. Takže ale Grady používá, dokonce jsem viděl fotky z Kyjeva, kdy tam měla ta ukrajinská armáda přímo v sídlišti ty palposty s Gradem. Tak jdeme do další otázku. Dobrý večer, zdraví vás volič SPD Vlastík ze Severní Moravy. Biden včera prohlásil, že USA nedodají raketové systémy dlouhého dohledu na Ukrajinu. Otázka pro pana Krejčího i pana Kapala. Nesouvisí toto prohlášení s tím, že Západ bude chtít dostat zpět zajaté poradce americké i britské, kteří byli zajatí v Azovstalu, formou něco za něco? Takhle, hodně se mluvilo o tom, že ta vzdor v Azovstalu je vyvolán tím, že tam jsou západní nějací důstojníci vyšší. Zatím se to neprokázalo. Jestli jsou v zajetí, tak ruská strana to ještě nezveřejnila. Ale jak říkám, nevím. Spíš to vypadá, že ne, no, ale uvidíme. No. Tak, tohle ta válka nám připravila na jedno překvapení. Necháme se překvapit znova. Tam jsem dokonce už viděl fotografie. Já to taky viděl. Jak, ale jsem... ruská strana zatím se k tomu naprosto nevyjadřuje, jestli to je strategické, nebo jestli to je... Jestli to, to jsou srovnávací fotografie amatérským způsobem dělaný, ano, to ano, srovnání, ano. Takže uvidíme. Uvidíme, jak se to potom to... Ale další, co je velice důležité, to právě v tom mainstreamu uniklo. Když se vzdali, oni dostali příkaz, ty obránci Azovstalu, abych mluvil terminologii mainstreamu, a aby ukončili boje. Když se vzdali, tak tam zjistili potom ti, když to tam prohlíželi, ti ruští vojáci, že tam je asi 200 mrtvých těl a z nich bylo hodně asi 160 civilistů. To jsem četl na mainstreamu. A kdo asi zabil ty civilisty? No, tohle nechme to na vyšetřovatelích, uvidíme časem. Bude se to vyšetřovat. Ruská strana, myslím, dneska oznámila, že dokonce ty mrtvoly byly zaminovány, což je velmi zvláštní způsob boje. Ale jak říkám, nech to vyšetří se a pak to budeme komentovat. Nebudeme dělat dohady. Ale je to samozřejmě špinavá hra. Že? Je to špinavá hra, přesně tak. Jdeme na další otázku. Dobrý večer. Momentiček, dobrý večer. Brusel prý plánuje uvrhnout Čechy a Slováky do věčné energetické bídy. První dohody jsou prý už podepsány. Zdroj i v čtvrtý. Poprosím o názor. Děkuji. Pan Krejčí minule zmínil nové vydání geopolitiky Ruska. V čem spočíná rozšíření? Je tedy nutno zakoupit knihu znovu? Nebo jde o výtisk dodatku? Děkuji, Marian K. Severní Morava. Tak geopolitika Ruska byla odložena z pochopitelných důvodů. Při to štěstí bychom se k ní mohli vrátit s rozšířeným vydání na podzimní. Na podzim, až toto. Až jinak, to uzavře se tahle etapa. Když už mi to pan Marian K. připomněl, já jsem dneska konečně dostal od podzima, my se dohodli, knihu, novou knihu Oskara Krejčího, Geopolitika Číny, a dostane se řada na to, že ji budu číst
každé úterý a čtvrtek na Svobodném rádiu. Vidíte tu důvěru v autora? Protože on to ještě nečetl. Nečetl, já slibuje, jsem to dostal dneska. Už slibuje, ale že to bude zveřejňovat a nebude se za to stydět. Tak já ti to řeknu ještě jinak. Já teďka mám v plánu, dodělám příští týden asi 10 minut Komenskýho a mám tady knížku od Jirky Kozbzy, druhý díl Z kůží na trhu. No. Tak tu budu číst a než ji přečtu, tak si přečtu mezi tím geopolitiku Číny. Takže až ji budu číst z rádiu, už budu vědět, co tam je. Tak a jdeme na další otázku. Co říkáš o tom, že nás chtějí dostat do té věčné energetické bídy? Já myslím, že nic podepsáno nebylo, aniž bychom se to dozvěděli. To rozhodnutí Evropské unie by mělo se týkat celé Evropské unie. Zatím to vypadá tak, že my máme odklad. Na tři roky asi. No, Maďarsko si to ohlídá, protože tam je, Bulharsko si to ohlídá, protože tam je zatím 100% závislost. Takže Slovensko se nevyjadřuje a taky potřebuje odklad. Mezitím se ta válka nějakým způsobem ukončí a uvidíme, jaká atmosféra bude potom. Já jsem dneska četl právě na mainstreamu, na Seznam zprávách, že tak ono, to se potom k tomu vyjádřím, ono, tam jsou někdy občas zajímavé zprávy, právě když člověk umí číst mezi řádkama, že čím dál tím víc států v Evropě, v Evropské unii, odmítá absolutní zákaz distribuce ropy a plynu z Ruské federace do Evropy, protože by to znamenalo kolaps evropské ekonomiky. No tak to je přirozené, to není o žádné politice nebo ideologii, to je o ekonomice. To je čistě ekonomika. To je business as usual. Že? Tak, já nevím, co Slovensko dneska má vládu, která by určitě ráda odešla od ruského ropy a plynu, no ale jak se to dělá? Když jste vnitrozemský stát a žádný trubky kam jiný nevedou. A just, já nemůžu jim tam přistát žádná loď. Lodě tam moc ne... No může, na Dunaji. Že? Na Dunaji. Viděl jsem dokonce přehlídku na Dunaji v Budapešti, kde byla ponorka. Takže... Jo. Tak to jsem ještě teda neviděl na řece ponorku. Česné pionýrské. Česné pionýrské. Ale to jsem četl, a bylo to vážně míněno, že by se mohly vyrábět urychleně říční lodě, ty plynové lodě, které by mohly plout z Hamburku do Litoměřic, kde by měl být ten vybudovaný ten katalyzátor, nebo to, aby to znova zase splynovatili. No, technicky se to dovedu představit výrobně, technologicky, no tak se bavíme o rocích, o letech, dobře. Ale kolik těch lidí by muselo být? Ano, to myslím. Jdeme dál. Jen se to otevřu. Dobrý večer, pánové. Jak je to s rezolucí OSN z roku 1971, ohledně uznání Čínské lidové republiky i s územím ostrova Tchaj-wan. Děkuji za osvětlení a přeji hezký večer, Richard Moták z Hradce Králové. Vidíš, to je statečný člověk. Ten se podepíše celým jménem. Já si vždycky cením těch lidí. No, ta rezoluce je v tomhle smyslu jednoznačná, protože ta soutěž do té doby od roku 49 se vedla o to, kdo zastupuje Čínskou lidovou, pardon, kdo zastupuje Čínu v OSN. Byl tam Čangajšek. No, po celou tu dobu se držela linie jedna Čína. Jedna Čína. Ano. Akorát se hádali, komu patří to křeslo, asi Pekingu nebo Tchaj-pej, že? Na Čangajšku jenom Mao Tse-tungovi. Mezitím, když se chystala tahle ta rezoluce, která prošla mimo jiné, protože Spojené státy se zdržely hlasování, tak probíhaly právě ty Kissingerovské kontakty na Peking a připravilo se to diplomatické uznání Číny, to znamená přerušení diplomatických styků s Tchaj-wanem. Ani Spojené státy nemají diplomatické styky, mají tam obchodně kulturní zastoupení. Že? A dodávají zbraně. Kissinger právě byl tou osobou, který sjednal první setkání prezidenta Spojených států s představitelem Číny. No takhle, dokonce šangajské komuniké, ta je v otázce Tchaj-wanu jednoznačné, kde jsem to řekl ošklivě, je tam věta pozoruhodná,
o tom, že všichni Číňané na obou stranách kanálu si přejí zjednocení, za což měl velké potahování po návratu v Americe, že tuhle větu tam nechal. Že, no ale prostě je to tam, šangajské komuniké je v tomhle tom jednoznačné. Tak jdeme dál na otázku. Šangajské komuniké podepsal Chou Enlai, premiér čínský, a Nixon, americký prezident. Ano. Tak samozřejmě ještě k té otázce. Dodnes se hovoří a uznávají to i Spojené státy o tom, že je jednotná Čína. To je v podstatě takový mezinárodní úzus. No, existuje několik států, včetně Vatikánu, kteří uznávají Tchaj-wan, nemají diplomatické styky s Čínou, ale jejich minimum, Vatikán je jediný evropský stát. Takže jdeme na další otázku. Dobrý večer. Dnes jsem na YouTube viděl přednášku amerického profesora Johna Mearsheimera z roku 2015 k situaci na Ukrajině, kde se zařadil i ke svému kamarádovi Kissingerovi a varoval před politikou USA, EU a NATO a prakticky přesně odhadl následky, pokud Západ přístup k Rusku nepřehodnotí. Na jeho slova zjevně došlo, stále jsou však vysoce aktuální. Chci se zeptat, zda tu prezentaci náhodou panu profesor také nezná a pokud ano, zabijí, třeba i doplnil. Díky, Jirka z Pardubic. Já tuhle prezentaci neznám, ale četl jsem nádherné práce od Johna Mearsheimera. Je to profesor z Chicagské univerzity, vlastně následník Hanse Morgenthaua, což jsou špičkoví představitelé, řekl bych, guru školy politického realismu. A práce Mearsheimerova Tragédie velmocí, to je jedna z nejhezčích prací, která byla napsána k teorii mezinárodních vztahů v poslední době. A všichni tyhle schopní představitelé školy politického realismu, jako je Hans Morgenthau, Reinhold Niebuhr, ale i Kissinger, tak byli vždycky schopni věcné analýzy politické situace a uměli číst mocenskou rovnováhu. To znamená, věděli, jak vypadá mocenský potenciál Spojených států a stavili se proti avantýram politické elity americké. Takže Hans Morgenthau, jeho kniha Politika mezi národy, to je nejslavnější učebnice mezinárodní politiky na světě, tak Hans Morgenthau byl proti válce Vietnamu, že to nemůže dopadnout dobře. A Mearsheimer v té své knižce Tragédie velmocí už na začátku století říkal, že žádný stát nemá potenciál pro to, aby dělal hegemona ve světě, že nemůže ovládat ostatní státy a všechna moře. Že na to prostě není potenciál. Kdybyste stokrát chtěli udržet hegemonii Spojených států vytvořenou po skončení studené války, tak to prostě nejde, protože ta Čína roste. A tak musíte to nějakým způsobem respektovat. A představa o tom, že ji porazíte ve válce, je prostě nesmyslná, protože ta zničí vás i teda vás. Takže musíte se naučit s tou Čínou žít. A to teď platí samozřejmě o Ukrajině a o Rusku. Tohle ty analýzy ze školy politického realismu, ty nejlepší teda, tak zvláště z Čikárga, ty si zaslouží opravdu úctu, ale měl by je někdo prostě číst. No. Jsou tu ty knihy a to bohužel nikdo nečte. No, o to jsme se bavili také už o tom, že se vůbec všeobecně málo čte dneska. Akor takové tlusté knihy. Já jsem se dokonce setkal s názorem, když jsem jedné mé známé říkal o těch knížce, on říkal, Ježišmarja, to mi ani nepočuji, to je tlustý, to já nečtu. Ale to rozumím, že řekněme civil nemusí číst tlusté knihy, ale docenti, profesoři a asistenti by číst měli sakra. A tam je to. No, takhle, když se dostaneš na špičku politiky, já nevím, do pozice premiéra, ale dokonce i poradce premiéra nebo ministra, tak marná sláva, nebudeš mít čas na čtení.
Jo, je to období, když seš tady v těch funkcích, kdy to čtení nezvládáš. A v tom momentě se musíš obklopit lidma, kteří čtou. Jo? A kteří ti do svých věd vloží ty poznatky nebo to moudro těch tlustých knih, který přečetli, tak říkají za vás. Ale rozumím tomu, že když se někdo stane premiérem nebo ministrem, že prostě ten čas na čtení nemá. To je tragédie politiků, no, státníků. Já jsem kdysi... Jsou ale státníci, kteří četli hodně. Hodně, ano, já jsem taky neříkal, že musí číst, když se dostanou do té funkce, ale předtím. Ale i se dostanou do funkce, ale zpravidla jsou to diktátoři, protože ty si uměli rozdělit čas podle svých přání. Když se dostane, do pozice státníka, člověk, který nemá organizační talent a autoritu, tak se stává otrokem svého sekretariátu. A sekretariát mu dokáže, to je celosvětový problém, zaplnit ten čas tak, že na nějaké čtení může zapomenout. A na nějaké přemýšlení. Přesně tak. Ještě jedna v tomhletom, v tomto ránku otázek by mě zajímalo, tvůj názor. Představ si, že já jsem kdysi, to bylo ještě za vlády Miloše Zemana, tak jsem dělal nějaké rozhovory z politiky do novin a byl jsem škodolibej. A já jsem se ptal těch politiků, bylo jich několik, jestli znají začátek, čím začíná první preambule České ústavy. Neznal to ani jeden. Pak jsem si naběhl. Miloš Zeman mi to tam vysypal, že jo. Ale ptal jsem se opravdu těch politiků. A strašně by mě zajímalo, jestli současní politikové a političky především vůbec někdy nastudovali nebo vůbec četli Českou ústavu. No, nepotřebují výkonu práce. To by mě zajímalo. Tohle je problém, obrovský problém liberální demokracie, a zásadní odlišnost od, řekněme, čínské tradice, že ten systém voleb a koaličních uskupení ti umožňuje, že se do pozice státníka dostávají lidé s nedostatečným vzděláním a nestačnými životními zkušenostmi, s jednoduchým viděním světa, s uzavřenou myslí, protože tam nerozhoduje kvalita té osobnosti. Tam rozhoduje to, že potřebuješ mít, já nevím, většinu na Praze 6, tak vytvoříš koalici z lidí, který by jako samostatní politici nebo samostatná uskupení neměli nejmenší šanci. TOP 09 by se bez koalice nedostala do parlamentu. A na dneska předsedkyni poslanecké sněmovny. Bohužel. No to, ale takhle funguje ten liberální systém. Zatímco ten čínský byl od jak živa postavený na meritokracii. To znamená, musel si pro výkon politické funkce mít vzdělání. Přinejmenším nějaké ty státní zkoušky. Státní zkoušky se schládaly v Číně 1300 let. Ty klasické konfuciánské. Ano, to jsem četl. To máš pravdu, teď si vzpomínám, že tam dělali státní zkoušky i soudci. No, samozřejmě. No, nejenom politici, ale protože, i soudci. Protože to byla vláda mandarínů. Ta struktura státní byla sestavená z mandarínů, nikoli z feudálu. Ta císařská akademie byla v Číně založena v roce 124 před naším letopočtem a zrušena byla v roce 1905. Jsem si to zapamatoval. Hezky. Ale státní zkoušky se skládaly ještě před tím, než vznikla ta císařská akademie. A další věc, tvůj názor. Když člověk chce jezdit autem, musí zkoušet jít autoškolou a složit zkoušky. Jestliže chce dělat kuchaře, musí se vyučit kuchařem a musí složit zkoušky. Jestli chce být lékařem, musí vyštudovat, musí složit zkoušky. Politik nemusí nic. A přitom rozhoduje i o těch vzdělaných lidech. Proč to říkám? V Brandejsi nad Labem je politička Nina Nováková. Ona zpívala dřív, jmenovala se Nina Nová. A ta, když byla poprvé za TOP 09 zvolená do sněmovny, ona byla zároveň zastupitelstvu, tak ona
přišla na první zastupitelstvo 14 dní po zvolení do sněmovny a ona tam tenkrát prohlásila, my politici. Já jsem si vzal slovo a ptám se mi, prosím tě, protože jsem si znal od dětství, kdy já jsem ani nezaregistroval, že ty jsi studovala politologii. Čím se stává politik, teda a politik politikem? Tím, že tě zvolej? Pak se nedivím, že to tak vypadá, jak to vypadá. To, jak říkám, to je slabost toho západního pojetí demokracie. Nechci říct, že mám nápad na lepší model, jo? Ale je to prostě jedna z chorob liberální demokracie, na kterou ta demokracie může doplatit, protože v krizové situaci potom stát řídí lidé, kteří nemají kvalifikace ani na okresní úřad. Že? Ano. Jinak, to určitě znáš, neznám nic horšího, než je ve vládě, než je demokracie. Ale nikdo nevymyslel ještě nic lepšího. No jo, to je ta Churchillovská. No, tak nějak. Tady mám další SMS-ku k západním zajatcům z Azovstalu. Či ti se vzdali jako poslední a ze zpravodajských záběrů prohlídek zajatců, které zveřejnili i světové agentury, je nejméně jeden americký generál a britský podplukovník. Je možné, že jich bude i více. Obyčejných západních žoldáků je několik set. Ještě jednou zdraví Jirka z Pardubic. Takže já jsem o tom už jsme mluvili, dokud to nepotvrdí ruská strana to zatím nepotvrdila a právě se dokonce ty světové agentury diví, proč tomu tak je a uvidíme. Klidně možná, že to na nějakém mostě chtějí vyměnit, ale taky tam nemusel být. To prostě to všechno byly dohady. Dohady, ano. Uvidíme, proč pro Boha musíme hodnotit situaci podle takového detailu. Je to tak? Je to uzavřená záležitost. To s mnohem zajímavější bylo, když Kyjev hlásil, že probíhá evakuace z Azovstalu a v skutečnosti to byla čistá kapitulace. Kapitulace, samozřejmě, ano. Tak další SMS-ka. Dobrý večer. Se zavlečením Ruska do konfliktu jste měl pravdu. Pan Trump takto veřejně prezentoval svoji myšlenku. Zdůvodnění, že válka v Afghánistánu je hodně oslabování, což by nyní bylo opět žádoucí. Jestli pak jsou USA připraveni na vrácení Aljašky, kterou měli postoupenou na pouhých 300 roků. Ukrajinskému konfliktu jen maličkost. Značkových aut řízených mladými muži rapidně přibývá. Že by podpory stačily na nákup? Dobrý večer a dík za pořad. Jana Zhor. Dobře. S tou Aljaškou je to trošku složitější, protože Rusko ji prodalo po krymské válce. Že? Za 7,5 milionů dolarů. A důvod byl velice prostý. On se to nazývá krymská válka, ale ve skutečnosti útočilo se tak říkají, od Murmanska až po Kamčatku. A na Kamčatku utočili francouzské a britské lodě, ta pevnost se uhájila mimochodem, ale Moskva si podle všeho spočítala, že větší boj o Aljašku uhrát nemůže, Kanada byla britská, takže nemůžete to prodat Britům, který na vás útočí, tak prodali Aljašku Američanům. Podle mého názoru tohle bylo základní úvaha. Uhájit se to prostě nebylo. Já jsem četl, když jsem sbíral materiály, tak o tom ruské dějiny ruská tak vláci, takže oni tam měli dokonce ruské osady, byly tam lovecké ruské osady, v Kalifornii byly. Ty byly až Kalifornii, to byly, ale já mluvím o Aljašce teďka, že jo. A o tom tam, že ty carští úředníci říkali, to, co se říká, za prvé je neobhajitelná, neubránitelná, za druhé je hrozně daleko a za třetí je většinou roku nedostupná a za čtvrté říkali, tam nic než pár kožešin není, který tady máme taky. No. A tak to prodali, ale neslyšel jsem a nikde v těch dokumentech, co jsem si hledal, tak jsem se nedočetl, že by to prodali jenom nebo pronajali na 300 let. Ne, to jsem... Ne. Takhle se to nedělalo. Ne, to je prodaný a je to jednou provždy. To bylo území nezajímavé, že? Protože nikdo nevěděl, že tam jednou bude zlato a ropa. No ono to
Ono to asi za 10 let se to tam objevilo. No, šlo to rychle potom. Zeptám se tě ještě, Oskare, na já otázku. Jednu. Teď se v poslední době rozvířila u určitých skupin aktivistů, ale i politiků, otázka válečných reparací od Němců. Vyprovokovali to Řekové, no. Přidali se k tomu Poláci a přidali jsme se k tomu teda neoficiální vládní činitelé, ale někteří politici. Já jsem se domníval, že reparace s Německem byly jednou provždy vyřízeny už za vlády Novotného. Takhle. Že jsme si jich de facto vzdali. No ano, tohle. Výměnou za Sudety. Za majetky těch. Ne, takhle to nebylo psaný. Že? Ale ty pařížské dohody vlastně ti to uzavírají, tohleto téma. Zase, buďme realisti. Nechtějme zatlačit Německo do situace jako po Versajském míru. Tahle generace Němců nemůže za to, co udělali jejich dědové nebo pradědové za druhé světové války. Proč by opravdu a oni měli kvůli tomu trpět? Samozřejmě Němci na druhé straně nemůžou říkat, že ten národ je nevinný. Nevinné národy neexistují. Ano? To znamená, všichni víme, kdo válku začal, kdo válku prohrál a kdo přijal bezpodmínečnou kapitulaci. Ale řešit dneska majetky Němců z pohraničí nebo já nevím, zaplacení ukradených patentů ze Škodovky, to je prostě podle mého názoru zhověřilost. Ale Sudeťáci neustále celou tu dobu o ty Sudety usilují. No samozřejmě, no. Tak proto, když nebo majetek, kdo by se ho chtěl zdát. No, ale nejsme jako oni. Jsme. To samé se říkalo, že my jsme museli Rusům jako reparaci za osvobození poskytnout Podkarpatskou Rus. Ale já jsem se dozvěděl do dokladů, že tam v podstatě to byla iniciativa podkarpatských Rusínů, těch obyvatel, že tam udělali referendum a to referendum vyhrálo připojení se k Ukrajině. Takhle, ono, když se podíváš na jednání o vzniku Československa a hranic, když se podíváš zase na tu Veselskou mírovou konferenci, když se podíváš na ty aktivity Beneše a Masaryka a těch našich, popravdě řečeno, neuvěřitelně kvalitních diplomatů, tak vidíš, že nikdo do poslední chvíle neusiloval o Zakarpatskou Ukrajinu. Přesně tak neusiloval. Oni si s ní potom, ti mírotvorci v Paříži nevěděli rádi, takže ji přeškli nám. No. Ta hranice, třeba jižní hranice Slovenska, ta vznikla bez nějakých velkých analýz, protože to není ani historická hranice. Tam nebyla. A není to ani etnická hranice. Proto tam byly jenom administrativní hranice, které šly napříč etnickým rozáním. A když vypukla Maďarská republika, revoluce v Maďarsku, tak to v Paříži střihli, říká se tomu Triánská dohoda, a ořezali to Maďarsko, co se dalo. Takže, taky na Triano nemůžou Maďaři ani pomyslet. Takže ta hranice slovenská je strategická. To není ani etnické rozhraní, ani historické rozhraní. Samozřejmě, že to tež platí o zakarpatské Ukrajině, ke které choláme sympatie, třeba i proto, že rozhodně to nejsou přivrženci nějakého ukrajinského nacionalismu. Nejsou to nacionalisti, ano. Tak vážení přátelé, máme 21. hodinu. Uteklo to s Oskarem Krejčím jako voda. Takže Oskare, děkuji moc, že jsi k nám přijel. Děkuji moc, že jsme si tady popovídali. No a já se děkuji ti za knížky. No proto. To bych si... A já se zase někdy ozvu a dokud bude léto, tak zase bychom se sešli tady v tom studiu, protože v té době covidové to jaksi nešlo. Bude-li čas, přijdu rád. To jsem rád slyšel. Takže děkuji moc a přeju, ať se ti v práci daří a docela rád bych se dožil
toho, až by si vydal tu rozšířenou politiku Ruska, protože to by byla kniha. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým profesorem Oskarem Krejčí všechno. Já se s vámi taky loučím a přeju vám dobrou noc a jenom připomínám, že zítra, výjimečně zítra od 19 hodin tady půjde po Skypeu samozřejmě další skvělý host Svobodného rádia, analytik Martin Koller. Ode mě to je všechno a přeji dobrou noc. Dobrou noc a naschledanou.